Vidíte to luxusní auto? To je Quadra. Po tuningu. No prostě, pokud nám CDPR nedá oficiálně do hry žádný tuning, tak si ho musíme udělat sami, respektive modeři. Není to ale úplně tak, jak si myslíte, protože to bude jenom skin na auto, změní vám to asi 5 aut ve hře a jedním z nich je tady ta Quadra, která je brutálně vytuněná a vypadá naprosto luxusně. Ukážeme si, jaký body k tomu potřebujete, ukážeme si, kam se nainstalujou, a pak si ukážeme všechny auta, který vám tady ten mod změní. Pokud se ti moje videa líbí, dej like. Jmenuje se to Dockwork Multipack, je to teda víc aut v jednom. Potřebujeme k tomu Appearance Menu mod a Cyber Engine Tweaks a potom tady ten samotný mod. Pak je tady nějaké kecání, jsou tady u toho ještě ukázaný nějaký ty auta, který vám to změní. Třeba Porsche to změní na auto z zpátky do budoucnosti a tak dále, to si všechno ukážeme. Teďka stáhneme ten Appearance Menu mod, dáme manuál a download a slow download a ten Appearance Menu mod se nám stáhne do počítače. Potom stáhneme Cyber Engine Tweaks, to samé manuál. Potom klikneme na slow download a opět se nám Cyber Engine Tweaks stáhne. Po rozbalení Cyber Engine Tweaks se nám rozbalí složka BIN a X64 a ten obsah skopírujeme do složky BIN a do složky X64 ve hře, v adresáři se hrou. Já to dělat nebudu, já už to tam mám, vy to tam prostě překopírujete. Teď stáhneme Appearance Menu mod, samozřejmě rozbalíme, rozbalí se nám složka BIN, X64, Plugins, Cyber Engine Tweaks Mods a Appearance Menu mod a tu samou cestu najdeme ve hře. To znamená Cyber Engine Tweaks Mods a Appearance Menu mod tam skopírujeme. Já už tam opět mám, takže to opět dělat nebudu. Další složka, která se nám extrahovala, je složka Archive, PC a mod. A opět tu samou cestu najdeme přímo v adresáři se hrou, to znamená půjdeme zpátky na hlavní adresář a dáme Archive, PC a mod a tady ty všechny soubory tam skopírujeme. Opět dělat to nebudu, protože už to tam mám. Po stáhnutí toho hlavního módu, který máte v komentářích, se nám rozbalí složka Archive, PC a mod. A opět to samé najdeme v adresáři se hrou a překopírujeme. Pak se nám ještě rozbalila složka BIN, X64 Plugin, Cyber Engine Tweaks Mods a tady tu složku skopírujeme do stejné cesty opět v adresáři se hrou a tím máme hotovo, naprosto hotovo. Teďka se nám pár aut, asi 5 nebo 6, jejich skiny ve hře se přeměnily, to znamená bohužel, že i na ulici budete vidět jinačí skiny některých aut, ale nás zajímá ta Quadra, kterou tady ukazuju ve videu, podle mě je fakt luxusní, ale ukážeme si všechny vozy, které vám to změnilo. No a pokud my je tady máme takhle vystavený, tady to je ta Hela, kterou dostanete v každý životní cestě. Pak je tady Chiron Coyote, potom je tady Johnnyho Porsche, pak je tady Caliburn a Galena Gecko. A tady ty všechny auta se nám tím módem změnějí. Ještě se tam změní jedna motorka, ale na to nám bohužel peníze, abych si ji koupil, takže, ale stejně to je taková malá změna. Ta největší změna je v tady těch autech. Takže takhle to vypadá originálně ve hře a teďka si ukážeme, jak to vypadá po tom módu. No a takhle to vypadá po nasazení toho módu.
Tady ta hela se vám změní na Toyotu Corollu. Není to úplně hezký, jo? Já to chápu, ale jdeme dál. Tohle to je ten důvod, proč jsme tady. Chion Coyote se vám změní na tady tu luxusní kvadru. Tady jsou snad nějaký světla nebo zbraně nebo co to je. Ovšem z toho nejde střílet, že jo, samozřejmě, ale opravdu to vypadá luxusně. To Porsche se vám změní na Dolorianna, pokud to říkám správně, z filmu Zpátky do budoucnosti. Potom tam byl Caliburn, ten se změní na Lamborghini asi. Mrkneme, co to je. Není to nic. Jo, v tady tom případě je lepší ten Caliburn, si myslím. A Galena Gecko se vám změní na tady ten takový Mini Cooper, což vypadá podle mě suprově. Pokud takovýhle auto chcete, takový minimalistický, tak to klidně můžete si vzít. Ale nás samozřejmě zajímá tady to luxusní fáro. Ještě se podíváme na všechny, jak to vypadá zezadu. Zezadu samozřejmě vyhrává tady ta luxusní kvadra. Jo, upřímně, nejlepší auta z tady toho peku je tady ta kvadra a tady ta Galena Gecko. Tady to je takový, má to špatný textury, takový horší. Tady to ujde. A tady to je tak nic moc, ale tohleto, to je ten důvod, proč my jsme tady. Opravdu máte z toho pocit, jako prostě když vyjedete z nějakého servisu a vytuníte si svoji vlastní kvadru. Opravdu to vypadá naprosto luxusně. Bohužel ty auta, když tam dáte ten mod, tak se vlastně změnějí skiny u některých aut přímo ve městě. Takže pokud pojedete, tak občas tady vidíte zrovna, že Galena Gecko má tady ten skin, hodí se to na všechny vlastně auta ve hře. Takže občas uvidíte vlastně ve hře podobný auto, nebo stejný, třeba to žlutý, jako jste tam viděli předtím na té silnici. To, že tam ten mod dáte, tak vám to vlastně změní vlastně skiny ve všech, v celém městě, a občas uvidíte auta vlastně, který jsou takový jinačí na silnici, ale důvod byl si dát tady tu luxusní kvadru, protože já nevím jak vy, ale já ten Chion Coyote moc nemusím, moc se mi to auto nelíbí, má příšerný zvuk, bohužel zvuk zůstal taky příšerný, ale vizuál toho auta je prostě potuněná kvadra. Takhle bych si nějak představoval ten tuning tý naší normální kvadry. Já když sem třeba ještě přivolám tu moji kvadru, kde pak je? Tady. Tak, teďka se mě někde, no jistě, že jo. Ach můj bože. Tohle se mi stává strašně často, že prostě to auto se spawne někde úplně jinde nad váma a je to strašně otravný. Zkusíme to znova a tady ji máme. Zkusíme to tak nějak porovnat. Mám na tom nějaký skin, to je takový oranžový. Je to dost možný. Tak. Uhni. Tak a vidíte, že opravdu to vypadá, jako kdybyste vyjeli z nějakého tuningu. Mrkneme se na to ještě takhle zvenku. Jo, má to trošičku jinačí kola, jasně. Ten Chion Coyote má asi takový nějaký větší model toho auta, takže je to i malinko vyšší, ale opravdu jako kdybyste vyjeli z nějaký tuningový garáže s tady tou kvadrou. Vypadá to podle mě naprosto luxusně a pokud porovnáme tady ty dvě auta, tak rozhodně vítězí tohle. Vypadá to tak jako víc prostě pro tu hru. Víc mi to do toho sedí, myslím si, že to je fakt super. Bohužel, jak jsem říkal, tak k tomu ještě nainstalujete ty další 4 nebo 5 modů nebo skinů na auta, je to celý takový jeden pack, ale pokud náhodou byste chtěli tady ten skin, můžete prostě si to tam nainstalovat a budete to tam prostě mít a podle mě to za to stojí. Jo, tady vidíte jasný příklad,
že ty kvadry se taky malinko změnily, má tam nějaký ty ty zbraně na kapotě. Jo, prostě tam to změní opravdu, opravdu všechny skiny, které s tím souvisejí po celé mapě. Každopádně děkuji moc krát, že jste se dívali. Pokud se ti video líbilo, tak tam hoď lajčík nebo odběr, pokud to ještě nemáš. Díky moc za shlédnutí a já doufám, že se uvidíme u dalšího videa.